Když život chlapy donutí vzít domácnost do svých rukou, donutí je tak ukázat, co v nich opravdu je. Musíme být nejen úspěšný chlapy, ale taky tvrdý, drsný. Jsem ženatý, nejsem blbej, mám zkušenosti. Martin Dejdar, Ondřej Vetchý, Josef Abraham a Mirek Škultéty. V rodinné situační komedii Pánská jízda, kde si správní chlapi poradí sami. A takhle, děti, takhle vypadá peklo. V kinech od 24. června.